Určitá slova z animovaných filmů, kterým jsme v dětství nerozuměli. Soustředil ses na to špatný a přitom stačilo zapomenout na minulost a jít prostě dál. Vykašli se na všechno, co bylo, protože už to není důležitý. Důležitý je jen to, kým se rozhodneš být teď. Láska je, když myslíš na druhého víc než na sebe, jako... Ty máš v sobě zaděláno na velký věci, ale musíš se chopit kormidla a určit si kurz. Drž se ho, nedbej na bouřky. A až přijde ten pravý čas, dostaneš šanci průbnout svoje plachty a ukázat, co jsi zač. Au! Páni, za co mě biješ? To je snad jedno. Už je to pryč. Ale ještě to bolí. Minulost umí bolet. Ale musíš si vybrat. Můžeš před ní utéct, anebo se z ní poučit. Příliš se zaobíráš tím, co bylo a tím, co bude. Existuje rčení. Včerejšek je ten tam. Zítřek nám není znám, ale dnešek to je dar. Tak si toho daru náležitě váž. Pokud nesledujete tento profil, pravděpodobně mě už